A Pítra doma. Hele, nechceš vepřový? Že jsme prasata. No tak jo. Máš štěstí, že jsem řezník. Tvůj plátek? Můj plátek. Jak to mám jíst? Takovouhle shit mám jíst? Co chceš her? No ale dítě to vypřoví. To máš rád? Ale prosím tě, jdi do prdele. No, tak to hodím do lednice. Dáš mi kakao? No. Ne. Ty hajzla, ty mi nedáš kakao. No. No. Hej. Že jsem tlustý jak burš, ty taky, takže to nepopírej. Hele. Kámo. Chtěl jsem se tě zeptat. Daj si chlast. No. Tak za 5 hodin v práci. No čau. Dobrý den, šefiku. No. Dneska si zameškal prdel. To už to nefunguje. Dáš si šunku? Prosím tě, pane, jděte prosím do prdele. Já chci, aby jsi dal tu čerstvou šunku. Ha, Pepíku, jsem doma? Čau, kámo, čau, kámo.